Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás z galerie Portage v Písku, kde právě odstartovala vernisáž výstavy Jazz World Photo 2014. Já vás zdravím tento večer a chtěl bych se vás zeptat, co vás sem přilákalo? No, předně bych chtěl říci, že jsem velmi, velmi potěšen, že konečně do Písku takováto velmi zajímavá výstava se dostala, protože i tento druh hudby miluji, jak se dá říci, od svého mládí. I ta kapela, která teď momentálně hrá, mi přivádí do mých let, kdy jsem ještě byl na gymnáziu. To vás k tomu vlastně přimělo, k tomu vytvořit tady ten projekt? Za prvé, že tento projekt na světě ještě nebyl. Je to vlastně opravdu první soutěž, která takto vznikla, ale samozřejmě nevznikla tím, že by člověk chtěl udělat něco jako poprvé na světě. Vznikla tím, že máme rádi tuhle muziku, máme rádi jazz a máme rádi fotky, protože Patrik je jeden z nejlepších fotografů v tomhle žánru vlastně v republice. A my jsme vždycky chtěli tu muziku nějak vizualizovat, ukázat i lidem, prostě nadchnout lidi, kteří se třeba bojí přijít na jazz, že mají pocit, že to je složité, že to je prostě něco moc náročného, což není pravda. Kolikátý teda ročník tady té výstavy už to je? Tohle to je první a teď probíhá druhý. V současné době, do konce ledna. Můžou jako fotografové posílat fotografie. Co vás sem hlavně přitáhlo? Byly to fotografie a nebo to byl právě ten jazz? No, mě to přitáhlo tak obojí, protože se o umění zajímám, o umění všeho druhu a tohle spojení je ideální. Vernisáž je u konce, výstava je zahájena. Pro Písek TV z galerie Portage v Písku, Václav Kysučan.